Tak pánové, videorozbor pohledem trenéra Azuloš 2023. Tak pojďme na to. Do zájezdu, je to v topu? To je parádička, chlap. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře, ty vole. Jeden Warrior tam je. Tam je Vít Bixi, to a den. Hej, Barry. Je to v topu? Je to v topu. Jo, tam mám vyriáčko, podívej. Ty vole. Tady musíme jít, to je prdili. To je nádhera. Tohle vypadá i vysurfovaný Bradas. Je ukradl ono v Němec. Jo, ukratí? Jo. Jsem tam byl a on se napádloval jako přede mě doleva. Skvěle. A on jel, já jsem tady říkal. To on mají vej? A co on na to? On říkal, no, sorry, ty on říkal. Stouk je zhájí, jo. On tam měl lucky, I'm not too tough, no, to God. Já si tak znám sem, to je hodně. Jo, přesně, já jsem se tak naučil takový ty pokoře, ty jo. Že vlastně je to úplně jedno. Ne, tak já jsem nech to vši je další. Jo, jo, že jsou nějaký, nemůže, no. Že jsou nějaký pravidla. No. Takový jako nepsaný. Co? Tak, mě ukradl dronu. Takový takzvaný surfer's code. Ale jako nechtěně. Tak jsem to říkal ze srandy. Surfovaný Bradas. No, co teda, pánové? Myslím si, že to bylo v topu, ne?